Napadá tě někdy, že v tom či onom nejsi dost dobrá? Máš pocit, že tvůj život se zlepší, až ty se zlepšíš v té či oné oblasti? Až se naučíš anglicky, až zhubneš, až absolvuješ dalších 5 seminářů, až. Možná máš pocit, že selháváš jako máma, a nebo že nejsi tou nejlepší partnerkou, nebo že nejsi schopná v nějaké další oblasti tvého života. A jak by mohl vypadat tvůj život, kdyby se začala mít ráda už rovnou teď? Ne až něco zvládneš, ale hned, bez podmínek, bez čekání na změnu sebe sama. Jaké by to bylo, kdybys s uvolněním a láskou a otevřeností přijímala samu sebe, všechny své pocity, všechny své myšlenky, své tělo, své projevy. Jaké by to bylo, kdyby jsi nevyčítala, co děláš či neděláš? Kdybys podprahově neměla touhu, abys žila nějakým jiným způsobem, aby se projevovala nějak lépe. Jaké by to bylo, kdyby ty sama si byla tou nejlepší podporou a přítelkyní sobě sama? Kdybys pro sebe měla vždy otevřenou náruč, pohlazení, podporu. Jaké by to bylo, kdybys sama k sobě přistupovala jako k tomu nejmilovanějšímu a nejvzácnějšímu člověku v tvém životě? Byla by to asi velká změna, viď? Jako ženy často toužíme po lásce zvenku. Toužíme, aby nás partner opravdu miloval, oceňoval, přijímal se vším všudy, i s těmi nejtemnějšími emocemi, které občas máme. Ale já ti řeknu, že k tomu, abychom zažívali velkou lásku a přijetí zvenku, potřebujeme začít uvnitř sebe. Protože naše vztahy s druhými lidmi zrcadlí to, jak uvnitř sebe přistupujeme k sobě. A proto pro efektivní změnu dynamiky vztahu, ať už je to vztah partnerský, nebo vztah s rodiči, nebo vztah s dalšími lidmi našeho života, je důležité a nezbytné, abychom dodali víc lásky, pochopení a podpory sobě sama. Já už od roku 2002 pracuju s ženami i muži v oblasti vztahů, intimity a osobního rozvoje. A to, co nás často trápí i ve vztazích, má hlubší podhoubí a opravdu je to ukotvené v tom, jak jsme se naučili sami v sobě se sebou zacházet. A právě proto jsem pro ženy vytvořila 4-týdenní online program Láska je tvůj zdroj, kde ženy provádím k tomu, jak udělat tuhle změnu v sobě. Jak se víc uvolnit, jak se mít víc ráda, jak být sama sobě tou nejlepší oporou, jak začít milovat své tělo, své projevy, své pocity, své myšlenky, své činy, aniž by došlo k nějaké změně ve smyslu, až budu lepším člověkem. Jak se to vlastně dělá? V tom 4-týdenním programu Láska je tvůj zdroj. Každý týden mám připravené jedno téma a těmi tématy je vztah s maminkou, který nás velmi ovlivňuje a ženy v programu prochází léčením ženské linie. Je tam vztah k našemu tělu, protože to je naše základna, to je náš domov, to je i místo, kde cítíme. Důležitou kapitolou jsou i emoce. Jak se máme naučit s nimi zacházet, jak je můžeme nepotlačovat a současně nezažívat v jejich toxické a destruktivní síle. A je to také vztah
s naší vnitřní holčičkou, s tou divokou, radostnou, nespoutanou, kreativní duší, která touží se v našem životě projevit. Tuhle skupinu otevírám pouze několikrát do roka a otevírám ji opět 5. 5. Máj, lásky čas, a je to krásný měsíc pro podporu lásky k sobě. A já tu cestu jdu s ženami, které vstoupí, podporuji je po celou dobu těch 4 týdnů, odpovídám na dotazy a každý týden přináší jedno informační video, kdy představuji to téma v souvislostech, praktické úkoly, které začnou měnit prožívání, a také meditace, které napomáhají, aby to nebylo jenom analytické, intelektuální pochopení tématu, ale aby se skutečně začal měnit způsob, jak se cítíme sami v sobě a ve svém životě. Navíc v těchto mých programech vzniká úžasná, nádherná, virtuální, podporující facebooková skupina žen, která není nutně součástí programu, pokud by někdo do ní vstoupit nechtěl, ale je obrovsky podporující a pro ženy, které do kurzu vstoupí, bývá velmi důležitým katalyzátorem a i takovou podporou při hloubce sebepřijetí. A navíc mám pro ty, které vstoupí do 30. dubna, dárek zdarma. Je to video Hluboké ponoření se do vztahu, vědomá sexualita. Takže ty z vás, které vstoupíte do 30. dubna, máte navíc jako bonus tohle video, které jsem pro vás natočila a které je jinak veřejně nedostupné. Budu se moc těšit, že se uvidíme nejenom tady, ale i uvnitř programu. Je to kurz, který už mnoha tisícům žen změnil život, obohatil jejich vztahy, a já si moc přeju, aby se tohle uvolnění, povolení a spočinutí v sobě dostalo co nejvíce ženám,